Dnešní pachatel Peter Kierten spolu s Fritzem Hartmannem, o kterém už jsem mluvila, a s Karlem Denkenem. Tito tři bohužel patří mezi nejvýznamnější nebo nejhrůznější sériové vrahy v Německu. Dnes se budeme bavit o Petrovi a nebojte, Karla Denkena mám na seznamu také. Petra Kiertena můžete znát také pod přezdívkou, kterou dostal od tisku v Německu, tedy Düsseldorfský netvor. Bude to bohužel, musím předem upozornit, kauza, kde bude spousta obětí, takže vás upozorní předem, že to téma bude ne úplně pro slabé povahy. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Peter Kierten, Düsseldorfský netvor, bude to zase něco. Takže mám tady toho spoustu o něm a to jsem spoustu věcí, musím se přiznat, i vynechala, protože jsem byla schopná najít, byť v němčině, v zásadě celý jeho životopis, včetně opravdu velkých detailů, ale kdybych mluvila o každé věci, kterou údajný Düsseldorfský netvor udělal, byli bychom tady asi hodinu. Já vím, že vám by to asi nevadilo, ale já bych se asi ueditovala k smrti. Ale mám tu vše, co je důležité pro tuto kauzu, včetně jeho dětství, které, jak to říct, nebylo úplně jedno z těch nejjednodušších. Pojďme tedy rovnou na to. Peter Kierten se narodil 26. května v roce 1883 v Mülheimu. A začneme velice z ostra, protože Peter se narodil do rodiny 13 dětí, byl třetí nejstarší a jeho rodina byla velmi kulantně řečeno velmi nefunkční. Matka byla s dětmi doma, otec byl násilník, pracoval v pískovně, byl to alkoholik a velmi rád si svou agresivitu vybíjel nejen na své ženě, ale i na svých dětech. Také pravidelně sexuálně napadal své dcery a i svou manželku. A jako kdyby ani to nestačilo, tak ve spoustě případech se děti museli dívat na to, jak nutí svou vlastní manželku, takže jejich matku, k sexu před nimi. Řekla bych, že 12 ze 13 dětí bylo traumatizováno. Nicméně jedno z těch 13 dětí, Peter, byl přesný opak. Podle všeho si naopak tyto útoky užíval. A začínal si ve své hlavě pokřivené psychice dělat takový obrázek toho, jak se vlastně má normálně muž chovat k ženě a ke svým dětem a že pokud tedy dojde k sexuálnímu styku, tak to není normální, do kterého vstupují oba dva dobrovolně, ale že se muž musí chovat násilně k ženě a že žena je pouze věc. Opravdu, podle zdrojů, co jsem našla, už ve velmi nízkém věku, kolem 9 let, si Peter užíval sledování toho, jak jeho otec sexuálně napadá jeho sestry, nebo své dcery, Petrovy sestry, anebo tedy jeho matku. V 8 letech Peter na základě toho násilí, které probíhalo v jejich domácnosti, utekl z domu a začal se potulovat po ulicích. Vzhledem k tomu, že mu bylo 8, tak se začal živit víceméně takovými malými krádežemi, aby, předpokládám, spíš si ukradl něco k jídlu. Policie ho velice rychle zadržela a vrátila zpět do domu, kde bydlel. Mimochodem v jednu chvíli dokonce ta 13, respektive 15 člená rodina s 13 dětmi bydlela v jedné jediné místnosti, což si ani nedokážu představit. Takže Petrův otec rozhodně není dobrým vzorem pro své děti. Nicméně Peter ho jako každé dítě jako svůj vzor bere. Jako další mužský vzor ve svém životě v 8 letech si vybral dalšího muže, který rozhodně nebyl dobrým vzorem pro kohokoliv. V domě, ve kterém Kiertenova rodina bydlela, bydleli domovník, muž, postarší muž, který se živil utrácením zvířat, víceméně odchytávání volně běhajících zvířat a utrácením. Což není ta nejlepší práce, ale v té době byla nutná, aby se nerozšiřovaly nemoci. To by bylo ještě naprosto v pořádku. Co ovšem v normální nebylo, je chování tohoto muže, protože tento muž si za A velmi užíval ubližování a týráním zvířat, užíval si to utrácení a navíc se rozhodl, že Petra, který byl fascinovaný tímto všem, co dělal tento muž, že ho zasvětí.
Takže mu ukazoval, jak se to dělá. Peter mu už několikrát právě ve velmi nízkém věku, v těch 8 letech, pomáhal s utrácením štěňat nebo koťat. A navíc, nevím, co prostě tento muž měl v hlavě, respektive asi neměl v hlavě, tento muž milému Peterovi, který byl velmi zvídavým hochem, ukázal mu, jak psi masturbují. Já vím. Naprosto šílený. Takže milý Peter se naučil tuhletu věc a aktivně spolu s tímto mužem začali, já nevím ani jak to říct, mě to prostě úplně se z toho dělá blbě, pomáhali prostě psům v tomto ohledu, velmi často. Tím pádem i co se po sexuální stránce týče, tak Peterova psychika se začala velice rychle pokrucovat, protože tohle to není normální věc samozřejmě a normálně to neděláte. Údajně, když bylo něco starší, tak se Peter za pomocí tady tohoto milého pána snažil znásilňovat různá hospodářská zvířata. Ať už to byly ovce, kozy, krávy a podobná zvířata a podle všeho si Peter ještě jako bonus navíc užíval, když tím zvířatům mohl u toho ubližovat. Takže vzal většinou nůž a bodal do těch zvířat a údajně se mu přilíbilo to, jak z nich vytékala krev. Já vím, jsme možná tak v prvních ani 10 minutách videa a už se vám všem dělá zlé, mě taky. Peter se také v pozdějším věku, když viděl, že jeho vlastní otec sexuálně napadá své vlastní dcery, napadlo ho, že by to mohl zkusit taky. Naštěstí byl odehnán, bohužel. Povedlo se mu to s jinou, z jeho sester. Později, dokonce během vyšetřování, které proběhlo samozřejmě mnohem, mnohem později, tak se dokonce Peter přiznal i k tomu, že ve svých 9 letech zavraždil prvního člověka. Což je naprosto nemyslitelné prostě. A nebyla to žádná náhoda. Tato vražda měla proběhnout následovně. Peter a jeho 2 stejně staří kamarádi tak byli na voru na řece Rýn. Tam si hráli a poté, z nějakého důvodu, Peter zhodil jednoho z těch chlapců úmyslně z voru do vody. Když ten další chlapec skočil do vody také, aby zachránil toho kamaráda, tak místo toho, aby jim Peter pomohl, tak naopak je údajně přitlačil pod tím vorem ve vodě. Prostě zamezil jim, aby se dostali z té vody ven a ty chlapci zůstali pod vorem a bohužel se utopili. Vzhledem k tomu, že se tohle stalo poměrně dost brzo, když byl Peter malý, a z nějakého důvodu nedočetla jsem se úplně, jak dopadlo nějaké policejní vyšetřování, nebo zdali to bylo vyhodnoceno jako nešťastná náhoda, nikdy nebyl za tuto vraždu odsouzen. V roce 1894 se celá rodina přestěhovala do Düsseldorfu a tam Peter navštěvoval základní školu a od roku 1897 se začal učit jako formovač písku v Düsseldorfu, což byla práce, kterou vykonával i jeho otec. Jeho otec, asi to taky nikoho nepřekvapí, v té době byl odsouzen na 3 roky vězení za týrání svých dcer. A Peter velice rychle nastoupil na tu úplně stejnou cestu. Ještě jako nezletilý, tak měl svůj trestní rejstřík poměrně dost bohatý. Byť to byly většinou takové menší loupeže, sem tam byl dokonce uvězněn ve vězení na kratší dobu, ale evidentně to s ním absolutně nic nedělalo. Viděl tu o otce, přišlo mu to jako normální. Opravdu tady to období, kolem těch 16 let do těch 25, tak je takové hodně divoké a musím se přiznat, že jsem spoustu těch věcí z toho úplně vynechala, protože bychom tady opravdu byli dlouho. V 16 letech se Peter seznámil s mnohem starší paní jménem Marie, která si ho vzala k sobě do bytu a víceméně si ho vydržovala jako svého společníka. Údajně, podle některých zdrojů, byla Marie velmi sexuálně aktivní, v čemž nevidím žádný problém, ale byla zastánkyní trošku netradičních sexuálních praktik, řekněme to takhle. Podle toho, co jsem četla, tak ráda se nechávala svazovat, dokonce s jejím svolením jí Peter během sexuálního aktu škrtil a bil. Pro Petra, který už teď je dostí zmatený, co se týče toho, jak funguje normální vztah mezi ženou a mužem. Nemyslím si, že to pro něj byl úplně nejlepší vztah, protože si opět přidal tu další vrstvu toho, že škrtit a být ženu a být násilný při sexu je normální. Podle všeho jejich vztah byl velmi divoký a začali si stěžovat i sousedé, kteří bydleli kolem bytu paní Marie a na
protesty právě těch obyvatel, kteří bydleli kolem, se pár musel oficiálně rozejít. Peter se tady opět potlouká ulicemi, napadá lidi, okrádá lidi, chvíli ve vězení není. Když spočítáme celkovou dobu, kterou strávil ve vězení, tak se dopočítáme až 24 let, což je polovina jeho života, kterou strávil ve vězení. A dostáváme se k první vraždě, bohužel první z mnoha. Došlo 25. května v roce 1913. Teď mi došlo, že to je jeden den před jeho narozeninami. Peter se snažil vloupat do jedné z mnoha hospod. Při tomto vloupání si všiml spícího 10letého děvčete. Děvče se jmenovalo Christine Klein. Dívku bohužel znásilnil, škrtil a nakonec jí několikrát bodl nožem. Poté ji tam nechal být a utekl. Co je hodně smutné v tomto případě, opět by mu na to nikdo nepřišel, nebo nespojil by nikdo Petra s touto vraždou, kdyby se k ní později sám nepřiznal. Protože na místě sice Peter nechal kapesník s jeho iniciály PK, bohužel hloupou shodou náhod, otec ubohé dívky měl stejné iniciály, jmenoval se Peter Klein, takže byl jako první podezřelý z toho, že vlastně zabil a znásilnil svou vlastní 10letou dceru. Poté, co ovšem Klein prokázal svou nevinu, byl zproštěn a policie se zaměřila na dalšího podezřelého, na jeho vlastního bratra, tedy strýce, obětí jménem Otto Klein. Otto stanul před soudem, byl zproštěn viny pro nedostatek důkazů, nicméně do konce svého života žil s cejchem, tak jak to bohužel bývá, žil s cejchem toho, že možná zabil svou vlastní neteř. Vraťme se ovšem k Petrovi. V roce 1921, po jeho posledním propuštění z vězení, se jako vždy by chtěl totálně převrátit a chtěl být najednou dobrý. Na první pohled to tak minimálně vypadalo. Přestěhoval se do města Altenburg, kde žila jedna z jeho nyní už provdaných sester. A při návštěvě právě v jejich domácnosti jednoho dne potkal svou budoucí manželku jménem Auguste. Tato žena taky nemá úplně čisté svědomí a čistý trestný rejstřík, což údajně prý Petra nejvíc na ní vzrušovalo. Milá Auguste totiž udržovala 8 let vztah s ženatým mužem. Ten jí 8 let tvrdil a sliboval, že se rozvede, že už svoji ženu nemiluje, nicméně to neudělal. Auguste přestalo bavit čekat, tak si pořídila zbraň a milého milence zastřelila. Za tento čin byla odsouzena k 5 letům vězení, které si odseděla. Petr uváděl, že tohleto se mu strašně líbilo, protože se k němu prostě ta žena evidentně hodila. Na druhou stranu také uvedl, že si upřímně tu ženu vzal jenom proto, že nechtěl zůstat sám, chtěla by se o něj někdo staral, ale že ji vlastně v realitě nikdy úplně nemiloval. Peter Kirten je tedy nyní ženatý muž, začal se velmi pěkně oblékat, působil s pořádaným dojmem, dokonce navštěvoval bohoslužby, získal zaměstnání, kde s ním byli velmi spokojení a vypadalo to, že bude žít spořádaný život. No po 4 letech se přestěhovali do Düsseldorfu, ten Düsseldorf ho prostě nějakým způsobem pořád přitahoval. A tam si také našel zaměstnání a stále pokračoval s tou nálepkou slušňáka. Spolu s manželkou se přestěhovali v Düsseldorfu do podkrovního bytu v domě na ulici Mettmassenstraße 71. V tomto bytě mimochodem žili až do té doby, než ho úplně na konci policisté zadrželi. Jeho žena zpočátku pracovala v kuchyni na smažení ryb a později v kavárně, kde pracovala do dlouhých nočních hodin, což Petrovi dávalo obrovskou možnost dělat si, co chce po nocích. Přes den byl slušňák, v noci dělal všechno, co chtěl dělat, bohužel. Takže 8 let to vypadalo, že bude vše naprosto v pořádku a že se Peter Kirten stal normálním členem společnosti, váženým mužem, zaměstnancem, manželem. To je ovšem pouze na povrchu, protože mezi lety 1926 a 1929 Kirten spáchal řadu útoků na ženy i pokusů o žhářství a provedený žhářství. Ovšem další zlom nastal v únoru v roce 1929, kdy Peter znovu začal své vražedné běsnění. 2. února v roce 1929 kolem 9. hodiny večerní napadl 50letou ženu jménem Apollonia Keane. Na osamoceném místě, když se žena vracela domů,
tak k ní přistoupil, velmi příjemným hlasem ji oslovil a chtěl se s ní začít bavit. Žena upřímně ani nedostala moc velkou šanci na něj jakýmkoliv způsobem reagovat, protože ji údajně pevně chytil za klopu kabátu a nůžkami ji 24krát bodl do oblasti hrudníku. Naštěstí, protože zrovna šel kolem náhodný další chodec, svědek, který vyrušil Petra v jeho útoku, ten sice stihl utéct, ale alespoň tu paní byli schopni zachránit a paní Apolonia přežila tento útok. Nicméně bohužel nebyla schopná ani ten svědek, nebyli schopni popsat toho pachatele dostatečně na to, aby se policie mohla někam pořádně pohnout a mohla vyhlásit pátrání po určitém muži. O několik dnů později blízko kostela, nedaleko toho místa, kde útočil poprvé, nalezli svědci zohavené tělo malé 9leté dívky. Děvčátko se jmenovalo Rosa Olinger. A tento útok byl opravdu bestiální, protože podle všeho malá Rosa se ztratila, narazila na velmi pěkně oblečeného muže, který příjemným hlasem, že jí pomůže, ale místo toho, aby jí opravdu pomohl, tak jí zatáhl do vedlejší uličky, tam jí začal škrtit, začal do ní bodat a snažil se jí pohlavně zneužít. Nechal to tělo ubohé dívky v té uličce, nicméně podle těch některých zdrojů, které jsem četla, tak se později k tomu tělu několikrát vrátil. Byl totiž v obchodě koupit si petrolej a snažil se to tělo zapálit. Bohužel v tomto případě útok neměl žádného svědka a ještě bohužel nekončíme. Necelý týden na to, 12. února, nalezli v příkopu vedle silnice mrtvolu 45letého muže jménem Rudolf Scheer. Rudolf se vracel z sedánku, který měl se svými kamarády a byl již v podnapilém stavu, jel na kole a bohužel už nikdy nedorazil domů. Na jeho těle našli při pitvě 24 bodných ran, které byly způsobeny opět nůžkami. A i přesto, že tu první ženu napadly nůžkami, to děvče bylo také pobodané a tento muž byl také pobodaný zhodu naho také 24 ranami a bylo to od nůžek. Policie úplně neměla moc těch vodítek, které by spojily tyto tři útoky dohromady. Tyto útoky v velmi rychlém sledu, které vypadaly jako velmi náhodné, protože také byly, vyděsily obyvatelstvo Dizendorfu a ty samozřejmě začaly panikařit a začaly i tlačit, včetně tisku. Začaly tlačit na policisty. Policisté museli přiznat, že bohužel nemají jedinou pořádnou stopu, která by vedla k nějakému pachateli. Bohužel útoky nekončily. 2. dubna v roce 1929 byla napadena další žena, 16letá dívka. Zezadu jí útočník hodil smyčku kolem krku a snažil se jí uškrtit. Dívka ovšem se bránila, urputně se bránila a vykřikla. Útočník se toho zalekl a z místa utekl, takže dívka naštěstí útok přežila. Ale protože byla napadena zezadu a náhle, bez jakéhokoliv zaváhání, ten útočník na ní zaútočil, tak také nemohla podat žádný pořádný popis toho pachatele. A i hned následující den došlo k úplně stejnému útoku. Mladá vdaná žena se procházela venku po městě a zaútočil na ní muž úplně stejným způsobem. Hodil jí laso kolem krku a snažil se jí uškrtit. Začala křičet. Naštěstí v té době se objevilo několik svědků, kteří přispěchali na pomoc a ačkoliv doběhli na to místo ještě předtím, než pachatel stačil uniknout, nikdo si bohužel nevšiml žádných detailů, ničeho, co by mohla policie použít jako identifikát právě toho potenciálního pachatele. Všichni byli schopni jenom popsat zase. Byl to muž, byl slušně oblečený a rychle utíkal. Absence pořádných důkazů či popisu pachatele vedly k tomu nejhoršímu, co se může dít. A to je, že lidé začali ukazovat na různé lidi kolem sebe. Začali se koukat podezřívavě na kohokoliv, kdo vypadal aspoň trošku podezřele. Vzhledem k tomu, že policie měla velmi vágní popisy toho muže, tak věděli, že to je tedy jenom určitě, že to je mladý muž, že umí tedy dobře běhat, že je slušně oblečený a podle vyjádření odborníků to musel být někdo, nějaký maniak, někdo, kdo je psychicky narušený. Policie se zaměřila na jednoho muže, který se jim z nějakého důvodu, to úplně nechápu proč, ale stává se to, sám k těmto útokům přiznal. Byl to mladý, četla jsem, zaostalý epileptik, který měl ještě navíc rozštěp patra, který v té době pojmenovávali jako zaječí pisk. Takže i na první pohled vypadal
bohužel děsivě. Takže tohoto muže označili jako Dieseldorfského netvora a mimochodem právě to podle toho, jak vypadal, tak to je jedna z těch verzí, proč ho tisk takto pojmenoval. Druhá verze je trošku děsivější. Druhá verze, proč byl pojmenován tento pachatel Dieseldorfský netvor, je prý údajně proto, že ho někdo nachytal, jak podřízl hrdlo a vysával krev z mláděte labutě. Tohle mi přišlo trošičku přitažené za vlasy. Trošičku se kloním spíše k tomu, že ten ubohý muž, který ani nebyl ten správný pachatel, měl tady tuhletu indispozici na obličeji, ale myslím, že je fér zmínit i tady tuhletu variantu, jak mohl dostat Dieseldorfský netvor svoji přezdívku. Policie si nebyla tedy úplně 100% jistá, jestli má toho správného pachatele, nicméně, aby uklidnila veřejnost, tak tohoto muže tedy označila za pachatele a nechala ho umístit do psychiatrické léčebny, což upřímně pro toho chlapce jako takového možná bylo úplně nejlepší. Po 4 měsících Peter Kirten zaútočil znovu a zaútočil snad ještě s větší razancí. Koncem srpna boril do zad jistou ženu, která se prostě jen procházela po ulici. Neuplynulo ani 12 hodin a byla napadena další žena jménem Olga Mantel a také jistý muž, který prostě jen seděl v parku na lavičce. Naštěstí oba dva útok přežili, ale bohužel nebyli schopni opět pachatele žádným způsobem identifikovat. Další veliká vlna strachu zachvátila město 24. srpna v roce 1929 po nálezu dvou těl. A nejenom dvou těl, ale byly to těla velmi mladých holčiček. Jedné bylo 13 a druhé bylo teprve 5 let. Obě dvě byly uškrceny a byla jim podříznutá hrdla. A den předtím, mimochodem, byla napadena další žena, která bude hlavně v té části identifikace pachatele velmi důležitá. Gertrud Schilte byla na ulici zastavena pěkně vyhlížejícím mužem, který nabídl, že ji vezme na procházku, pokud bude chtít. Žena souhlasila a šli spolu kousek po městě, kdy poté v jedné postranní uličce se snažil Peter ji přitlačit ke zdi a znásilnit ji. Když se Gertrud samozřejmě bránila, taky útočník zasadil 14 ran malým nožíkem. Naštěstí byla Gertrud zavčas převezena do nemocnice a po půlroční léčbě se zotavila ze svých zranění. Policie si tuto ženu chtěla u sebe nechat co nejblíže, takže jí nabídla práci jako policejní písařka. A policie totiž věděla, že tato žena dokáže identifikovat pachatele, nechtěli o ní za žádnou cenu přijít. Gertrud opravdu byla ta, která vždycky dostala buď tedy fotografii, anebo přímo člověka, který byl identifikován jako možný pachatel a byla ta, která řekla ano, toho si pamatuju, nebo ne, toho si nepamatuju. Byla pro ně opravdu klíčovým svědkem. Útokům ovšem docházelo dál a dál. Do října v roce 1929 policie zaznamenala 46 dalších útoků. 7 případů skončilo bohužel smrtí obětí, zbytek byl klasifikován jako pokusy o vraždu. Policie byla opravdu bezradná, protože těch útoků bylo šílené množství. Bohužel i obětí bylo poměrně dost a pořád se nikam pořádně nedostávali. Novináři měli samozřejmě protože to bylo pro ně něco naprosto úchvatného, co mohli popisovat. A dokonce i Lidové noviny v té době poslali speciálního zpravodaje do Dieseldorfu, aby tam sepisoval právě informace o tomto netvorovi a o všech těch případech. Policie už byla tak zoufalá, že se rozhodla i využít pomoci veřejnosti. Vypsala odměnu za dopadení pachatele 3000 marek. Městskou radou bylo poté těchto 3000 marek zvednuto na 15 000 marek, takže to fungovalo a lidé se začali obracet zpět na policii se svým podezřením, že to byl ten či onen člověk. Problém začíná ve chvíli, kdy si tímto způsobem lidé začínají vyřizovat své účty. Někdo se jim úplně nepozdává a tak ho označí jako za možného pachatele, což jenom zdržovalo policejní práci místo toho, aby jí pomáhali. A abyste si dokázali představit, o jakých číslech já mluvím, policie dostala přes 2600 udání a přes 130 000 dopisů, 130 000, které popisovali možného pachatele. Takovou zajímavostí, trošku směšnou zajímavostí, vzhledem k tomu, že těch
že těch udání bylo tolik, tak se do toho policejního síta dostali i takový lidé, jako jedna ubohá žena, která měla velmi hluboký hlas a nabízela dětem někde nějaké sladkosti. Tak prostě byla jako další pachatel, protože si lidé mysleli, že je to vlastně muž převlečený za ženu, že je to ten netvor, který se právě v tom převleku snaží nalákat děti. Ubohá žena. A za to ani nemůže, že má tak hluboký hlas. A konečně nastal významný den. 13. květen v roce 1930. Pomohla k dopadení Düsseldorfského netvora žena, která pocházela z Čech. Její jméno je Marie Budlichová, je 21 let a cestovala právě do Německa. Cestovala do Düsseldorfu, protože si tam právě našla práci. Hned na nádraží, když vystoupila z vlaku, což muselo být naprosto úchvatné, je začal obtěžovat takový ošklivě vypadající, páchnoucí bezdomovec. Taky přispěchal na pomoc velmi pěkně vyhlížející mladý muž, který nejenže ji zbavil toho bezdomovce, ale také jí nabídl, že je pokud chce pro jistotu, pro trochu tu bezpečnost, takže ji doprovodí na to místo, kam potřebuje dojít. Chudák absolutně netušila, že se právě sama vydala do rukou právě düsseldorfského netvora, protože ten šarmantní muž, který ji zachránil před bezdomovcem, byl právě Peter Kerten. Dokonce jí Peter údajně nabídl občerstvení v jeho bytě, což mimochodem Marie přijala podle toho, co jsem četla, kde se tady občerstvili u něj doma. Trošku překvapivě na ní nezautočil u něj doma, ale později, když už se blížili k tomu domu, kde se měli rozejít, tak Marie nabídl sex. Marie slušně odmítla, a což ho nezastavilo Petra a začal jí ve stoje opět sexuálně obtěžovat, snažil se jí znásilnit. Chytili u toho za krk. Marie začala úpěnlivě prosit, aby ji pustil, že nic neví, že nikomu nic neřekne, a když Peter si ověřil, že si opravdu nepamatuje vůbec cestu, kudma šli, nepamatuje si adresu, na kterých se zastavovali, ani víceméně neví vlastně ani jeho jméno, nic, tak z nějakého důvodu, a upřímně tohle mě trošičku fascinuje, nechali být. Marie byla samozřejmě otřesená a tento svůj šokující zážitek tak popsala v dopise pro svou kamarádku. Dopis normálně podala na poště, ale vzhledem k tomu, že byla asi tak strašně rozrušená, tak napsala tu adresu špatně. To znamená, že dopis nemohl být normálně odeslán, nemohl být doručen na tu správnou adresu, ale zůstal na poště mezi těmi nedoručitelnými zásilkami. V té době, předpokládám, dnes už to tak asi úplně nefunguje, pošťák tyto nedoručitelné dopisy procházel, otevřel ho a když s hrůzou zjistil, co tam ta slečna píše, tak hnedka ten dopis předal policii. Policie byla schopna Marii vyhledat a lokalizovat, nic jí nebylo, a byli schopni tedy s ní jako se svědkyní mluvit, aby jim popsala celou tu situaci a hlavně, aby jim popsala toho pachatele. Marie 24. května v roce 1930 policii dokonce úspěšně dovedla k domu, kde tedy se občerstvila, což byl právě ten dům, ve kterém byl ten podkrovní byt Kertenových. V tom bytě zrovna nikoho nenašli. Majitelka domu je vpustila policii spolu s tou Marií, vpustila je do toho bytu, kde zrovna nikdo nebyl doma, pustila je dovnitř a Marie byla schopná pozitivně identifikovat, že ano, tohle byla ta místnost, ve které byla s tím neznámým mužem. Takže policie od majitelky zjistila, kdo v tom bytě bydlí, a zajistila manželku Kertena, protože Peter nikde nebyl k nalezení. Manželka vypověděla, že už s ním nějakou dobu nemluvila, nicméně je také přiznala, že se jí nedávno Peter přiznal k tomu, že opravdu stojí za všemi těmi útoky a vraždami v tom městě v Düsseldorfu. A nakonec, aspoň podle některých zdrojů, byli schopni udělat takovou vějíčku za pomocí jeho manželky, kdy se spolu s Petrem setkali u jistého kostela, kde ho policie zajala i hned den poté, upřímně. Takže bylo to docela ráz na ráz. Když už policie věděla, kdo to je, tak byli ho schopni zajmout poměrně rychle. A jak jsem zmiňovala, vrátím se zpátky k té paní, k té Gertrude, která dělala policejní písařku, když Petra Kertena před ní postavili, tak potvrdila, že ano, tohle je ten muž, který na mě zaútočil a který se mě snažil zabít, takže i ona ho pozitivně identifikovala. Měli tedy minimálně dvě svědkyně, které byly schopny ho pozitivně identifikovat jako útočníka. Kirten nebyl žádný hlupák, takže začal stížovat celé vyšetřování. Při rozhovorech začal se přiznávat k útokům, se kterými nemohl mít fyzicky nic společného. Začal se tedy přiznávat
i k těm pravdivým útokům. Začal, mimochodem zmínil právě ten útok v těch jeho 9 letech, kdy zabil své 2 kamarády. A policie tak měla plné ruce práce se spoustou spisů, se spoustou informací, které z toho jsou pravdivé a které jsou jenom výmysly. Nakonec ho obžaloba obvinila ze 48 zločinů. Z toho bylo 11 dokonaných vražd, 15 pokusů o vraždu a 20 případů žhářství. Soudní proces začal 13. dubna v roce 1931 v Kolíně nad Rýnem a byl samozřejmě ostře sledovaný. Samostatný proces sledovalo asi na 200 diváků, samozřejmě média. Kolem budovy soudu tak stálo každý den několik tisíc lidí. Všichni chtěli zahlédnout toho Dieseldorfského netvora. Měl kolem toho kolotoč jako obvykle. Ta arogance, kterou Peter vykazoval během toho soudního procesu, byla opravdu neuvěřitelná. Začal si stěžovat, že ve vazbě nemá dostatečné pohodlí. Dožadoval se, aby dostával pravidelně manikúru, aby dostával masáže, aby mu pořádně vyžehlili jeho oblečení, jeho obleky. A nejsměšnější na tom je fakt, že mu bylo vyhověno, což do dneška nepochopí. Tento soudní případ byl tak významný, že dokonce ovlivnil celý říšský sněm. V té době totiž v Německu probíhala velmi důležitá diskuze na téma, zdali bude pokračovat Německo v trestu smrti či ne. A tento případ zamotal všem hlavu celkem, protože všichni chtěli, aby dostal trest smrti. Opravdu se tak stalo. 23. dubna byl Peter Kerten odsouzen k trestu smrti. Nebyly mi prokázány úplně všechny vraždy, hlavně kvůli nedostatku důkazů, ale byl odsouzen, podle mých zdrojů, za 9 vražd a 7 pokusů o vraždu. 2. července v roce 1931 byl v Kolíně nad Rýnem popraven gilotinou. A údajně se prý před svou smrtí vyptával, zdali člověk slyší a cítí šplouchnutí své vlastní krve právě po tom oddělení hlavy od těla. Zvláštní dotaz, ale on byl celý život hodně jiný, takže mě to zase tak úplně nepřekvapuje. Jeho mumifikovaná hlava se po druhé světové válce dostala do Ameriky. A podle zdrojů, které jsem nalezla, by měla být tato mumifikovaná hlava k vidění, pokud byste hodně chtěli, ve státu Wisconsin v Ripleyho muzeu, věřte, nevěřte. Myslím si, že ta největší hrůznost jeho útoku byla v tom, jak náhodné ty jeho útoky byly. Ty útoky byly velmi rychlé, náhodné, v drtivé většině tedy se jednalo o bodání nůžkami, byly měly to být údajně nějaké takové velmi zdobené nůžky, které měly na sobě ornamenty a medailony císaře a jeho manželky, plus tedy i nožem, nožíky různými. Je trochu smutné, že mu to procházelo tak dlouho. Zrovna on, který měl velmi bohatou historii útoků na ženy, útoků na lidi obecně, i co se týče sexuálně motivovaných útoků, všichni věděli, jak to v jejich rodině vypadalo, že v mládí seděl ve vězení mnohokrát a na dlouhou dobu, že strávil 24 let, strávil ve vězení předtím, než se údajně napravil. A možná právě proto, že navenek působil jako velmi spořádaný muž, tak by to do něj nikdo neřekl. Jak to vždycky slýcháte, ten člověk na to vůbec nevypadá, nevypadá prostě jako netvor. Na rozdíl od toho chudáka epileptika, který na to v úvozovkách vypadal, takhle to prostě je. Jak jsem uvedla i na začátku, tohle to bylo složité, nejen na vyprávění, protože některá ta témata nebyla úplně jednoduchá. I na to množství obětí. Spoustu věcí jsem vynechala a i tak si myslím, že toho máme. Máme toho až pocať, bych řekla dnes. Nicméně doufám, že se vám dnešní kauza líbila, že jste se možná třeba dozvěděli něco nového. Pokud se vám dnešní video líbilo, budu moc ráda, když mu dáte like a budete ho sdílet s přáteli. Pokud ještě nejste pravidelným odběratelem, doporučuji stát se jim. Je to jednoduché, je to zdarma, stačí kliknout na tlačítko odebírat pod tímto videem. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. Nebude to příští týden, kdy je velikonoční víkend, protože budeme slavit narozeniny a budeme slavit Velikonoce, takže nebudu na velikonoční pondělí dávat video, snad mi to odpustíte, ale týden na to se zase spolu uvidíme, nebojte. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!